Nefunguje to. Myslel jsem, že by to mohl být dobrý nápad. Jakube, cítil jste něco? Vypadáš krásně! I kdyby to pomohlo, tak pochybuju, že bychom byli schopni. Však víš. Podívejte, už to trvá 6 měsíců a nic se nezlepšilo. Já vím, že se milujete, ale já už pro vás nemůžu nic víc udělat. Je mi líto. Prosím, musíte nám pomoct. Já mám pocit, že tomu bráním, aby to fungovalo. Teda, já jsem vždycky sněla o tom, že se stanu vážnou herečkou a když nedokážu to, tak nedokážu nic. Ani podat výkon pro svého manžela. Mluvili jsme o tom již 1000krát, Věro. Já vím. Ale to je moje chyba. To já tě nedokážu uspokojit. Obzvlášť, když máme cizího chlapa v naší ložnici. No, a nejsem šťastný, když ani ty nejsi šťastná. Víš? Byla by tu ještě jedna možnost. 99% šance na uspokojení. Snad to pomůže. A když se vás někdo zeptá, tak já jsem vás nedoporučil. Tak, máte to do 5 hodin. Užijte si to. Prosím. O, hrobko, o, síni svatební, o, pozemský ty věčný žaláři. Jdu ke svým drahým, kterých přijala už. Prostě... Jsem nervózní. To dokážeš, Věruško, to dokážeš. Už velký počet mezi zesnulé cná Persefona, když je stihla smrt. Já poslední a nejbídnější z nich jdu tam, než los mi život uplyne. Však tou se kojím mocnou nadějí, že přijdu, milá otci, matce též, a tobě, bratře, drahý bratře můj. Dělej, co chceš. Někdo to musí dělat. A nyní, Polinejku, pohřbívám tvé mrtvé tělo. A to je má odměna.
Ach.